No ale dělají si ryzlinku, ona je teď úplně jako vyměněná. Už nechodí s pusou od čokolády a nemlsá v zámecké kuchyni. Co se to s ní stalo? Nevím, co se s ní děje. Kdyby se tak radši změnila princezna. Je to s ní k nevydržení. Slyšíš? Jde sem. Tady to ale vypadá, jak je to jen možné. Zahrádka byla vždycky tak pěkná, všude to tady bylo. No i ti trpaslíci jsou nějací stisní. Co to může být? Jsem nějaká opravda. Sednu si zde pod strop a chvíli si odpočnu. Milá princezno, ty se divíš, proč je zahrádka tak zanedbaná, to jen kvůli tvé píše a zlobě. Ty bys byla na Aničku hodnější, trpaslíci by jí nepomáhali a ona by se teď v zámecké zahradě obstarala. Kdybys ale chtěla, můžeš jí pomoci. Zamysli se nad sebou a začni na sebe pracovat. Já to taky udělala. Zdálo se mi na to paslíkovi, jak mi vykládá o Aničce. Všechno to je rozumný. No ale, co když se mýlíte? Budu si to muset jít projít hlavou.